I v dnešních rušných dnech jsou kolem nás místa, kde jakoby se zastavil čas. Stačí se rozhlédnout a z 21. století se rázem přenesete o více než 1000 let zpět. Do doby, pro kterou je typickou románská architektura. Už koncem 9. století začaly vyrůstat po celém území naší republiky nejrůznější románské stavby, rotundy, baziliky a klášterní areály i světské stavby. Největšího rozkvětu dosáhla románská architektura v našich zemích ve 12. století. Je zajímavé, že se nám dodnes dochovalo z tak vzdálených dob relativně velké množství staveb. Samozřejmě, že většina je v současnosti ukryta v základech novějších budov nebo staveb, jako je Karlův most, který vyrostl na místě bývalého románského Juditina mostu. Z něhož se dochovalo jen velice málo viditelných pozůstatků. V bezprostředním okolí Prahy bychom našli řadu zajímavých kostelíků či rotund, například v přední Kopanině. I v samotném hlavním městě si můžeme prohlédnout, pomineme-li nejslavnější baziliku svatého Jiří na Pražském hradě, několik rotund. Ať už v parcích či v městských ulicích, představují příležitost pro naše zastavení a návrat do hluboké minulosti.